Co to je, Blando? Tak přijdu o ruku. Lapinka, Janička, Ťapáček, Rozárka, chytej Rozárko. Žeríček, Valentínka, počkej, Janina, ty už jsi měla. Valentínko, Vali. Tak, Buráku, Čenda. Lapinka, Tánička si přišla pro piškůtek na Táni. Baruška, ale no, Táničko. Žeričku, ty si chodíš pořád dokola. Na? Tak šup. Hele, bez mých prstů, buďte tak laskaví, jo? Bych byla ráda, kdybych měla ruku celou. Čenda, šup, Čenda umí výborně chytat. A to vy... Tam. Synko, ty co? Valentíně, Pegino, na? Teď chytej. Áňo, nervpot toho. My by byli nejradši, kdyby tady nákladě přisypal stony. Madlenka tu je, Madlenko, Madlo. Madlí, pojď sem, Madlenko. Tady, Madlenko. A už no, Borku. Já tě viděla. Madlenko, ne? Madlo, tady. Madlenko, tady. Počkej, Pegino. Běžte vy. No, Táňo, přestaň. Madlenko, na. Ona nevidí chudinka, těžko se k tomu dostane. Pojď, Madlenko.